den, vítejte u krátkého videonávodu vytvořeného k obsluze pomocí sestavení s sadou Unicad HIT. Sada Unicad HIT obsahuje několik možností systému použití, které si můžete libovolně kombinovat, libovolně vyzkoušet, abyste mohli odhadnout, který z těchto systémů vám nejlépe bude vyhovovat. Základní součástí této sady jsou baterie, nabíjecí kabel USB, klasická nabíječka USB, zdroj nebo redukce 220 USB, kartomizer Unicad, kartomizer Maxima 510 XL, atomizer Unicad Maxima, kapsle Unicad Maxima, konusový kryt, tankomizer Unicad. Tankomizer Unicad je podobný konusovému krytu. Rozdíl poznáte v tom, že tankomizer Unicad je delší, navíc konusový kryt je dutý, prázdný, kdežto tankomizer má ze spod závit a z druhé strany vidíte trn. Dále pak patrona tankomizeru Unicad. Tato patrona může být buď tohohle tvaru, nebo stejného tvaru v barvě světle modré, popřípadě může být s černým překrytím na ústku. Dále potom kapsle Optima, atomizer Optima, malé kovové tělísko, z jedné strany závit, z druhé strany je vidět žhavící spirála a vatové okruží. Dále potom redukce atomizeru Optima na baterie Unicad Maxima, malý kovový váleček s venkovním závitem na obou stranách. Tak a teď již k kompletaci. Baterie Unicad můžou být dvojího typu. Buď nabíjení z této strany klasickou nabíječkou, nebo nabíjení ze spodní části přes USB kabel. Nabíjení je velice jednoduchá věc. Pokud je baterie vybitá, našroubujete do nabíječky a zastrčíte do USB portu počítače, popřípadě do redukce a následně sítě. V případě, že je baterie s možností USB nabíjení mini USB konektorem, odšroubujete ze spodní části baterie víčko, použijete přiložený kabel, který zastrčíte do baterie a následně druhý konec kabelu opět zastrčíte do USB portu počítače nebo do redukce 220 USB. Tak a teď již k použití jednotlivého příslušenství. Kartomizer Unicad. Sejmeme silikonové krytky,
předtím vybalíme z obalu. Našroubujeme na baterii. Naše baterie mají zámek tlačítka, to znamená, že pokud chcete baterii používat, je nutné 5krát po sobě stisknout tlačítko. Tak, baterie zabliká a je připravena k provozu. Tak, velice jednoduché, není potřeba jakýkoliv dalších pomůcek, součástek. Toto je Kartomizer Unikát. Dále potom Kartomizer Maxima Unikát 510 XL. Poznáte to podle toho, že je to plastový váleček s závítem ve spodní straně. Je z jednoho kusu. Nerozebíratelný, tak jak ho vidíte, takhle je to jeden kus. Zase velice jednoduché. Našroubujete do baterie. Teď můžete použít, ano, samozřejmě nemusíte, ale je to hezčí. Přešroubujete konusovým krytem. Můžete použít. Tak. Zase velice jednoduché, není potřeba hledat jakékoliv záludnosti. Atomizer Unikát Maxima 510. Tento atomizer je podobný Kartomizeru, ale poznáte to podle toho, že v podstatě tady je kovový zalakovaný závit a jde z ní takto sejmout patrona. Pozor, ta patrona, co je na ní nasazena v originál balení, je pouze přepravní krytka. Je bez náplně, bez savé výplně. Takže to můžeme odložit a použijeme patrony, které jsou zabalené v sadě. Jsou zatavené v sáčku se silikonovou krytkou, takže sejmeme silikonovou krytku, vevnitř je savá výplň, taková vata, naplněná kapalinou. Tuto vložíme do atomizeru, jednou silou dotlačíme, našroubujeme. U atomizeru je potřeba nechat několik minut náplň, pokud nasadíme novou patronu nebo na nový atomizer patronu, je potřeba nechat několik minut tu náplň do toho atomizeru nasát. Pokud ji nenecháte nasát, hrozí tam nebezpečí toho, že atomizer nebude dostatečně zásoben náplní a pojede takzvaně na sucho a spálí se. Jakmile dojde k spálení nebo připálení atomizeru, ten atomizer bude nenávratně zničen, získá takovou spálenou pachuť, kterou už se nepodaří nikdy nikomu odstranit. Je to nenávratná změna atomizeru, jeho v podstatě zničení. Opět přišroubujeme krytku. Tak a můžeme použít. U atomizeru s kapslemi počítejte s tím, že ze začátku ty atomizery se musí takzvaně zakouřit. Takže počítejte s tím, že oproti kartomizerům jejich výkon nebo plný výkon nastává až po takzvaném rozkouření, to znamená po několika minutách provozu. První použití vždycky ten dým je takový slabší, řidší. Takže toto byl Atomizer Maxima.
Tankomizer. Tankomizer v podstatě vypadá tak, jak už jsem ukazoval, jako konusový kryt, pouze ze spod závit, z vrchu trn. Zase velice jednoduché. Tankomizer našroubujeme na baterii, rozbalíme kapsly, sundáme z ní silikonovou zátku, nasadíme kapsly a silou dotlačíme do tankomizeru. Opět je to atomizerový systém, to znamená, musíme nechat několik minut nasáknout při novém tankomizeru. Tak, já už je mám vlastně připravené, nebo předpřipravené, abych vás nemusel zdržovat, takže můžeme použít. Tak opět platí to, co jsem říkal u předchozího, je potřeba dát mu několik minut čas, než se rozkouří. Tak, to je tankomizer Unikát. Tak a nyní nejožehavější téma, ke kterému nám chodí nejvíce dotazů, a to jsou kapsle Optima. Je to v podstatě nejjednodušší systém, který může být. Takže vezmeme baterii, vezmeme redukci váleček se závity na obou stranách a našroubíme do baterie. Tak. Nyní přijde na řadu atomizer Optima. Jak už jsem říkal, kovové tělísko se závitem na jedné straně a s vatovým okružím a spirálkou na druhé straně. A našroubíme na redukci. Tak, nyní kapsle Optima. Vytáhneme špuntík. Doporučuji podívat se do té kapsle. Vevnitř uvidíte vatové okruží. Zda je viditelně vlhké. Ano, je to v pořádku. Nasadíme na atomizer. Tak, a teď ji můžeme používat. Zase záleží na našem rozhodnutí, jestli cigaretu doplníme konusovým krytem, který vypadá daleko elegantněji, anebo budeme používat bez konusu. Opět musíme nechat několik minut nasáknout, aby došlo k dostatečnému zaplavení atomizéru. Tak. A to jsou ty nejzákladnější informace z kompletací cigarety a jednotlivých typů příslušenství. Tak. Nyní budeme odkládat baterii, takže opět nám stačí 5krát stisknout tlačítko. Baterie nám zabliká a je vypnutá. No a to by bylo asi tak vše a já vám přeji hodně chutného, vonavého a bohatého dýmu a hodně spokojenosti se sadami Unikát Hit. Nashledanou.